Ahoj do Bruselu, jmenuji se Jaroslav Wasserbauer a jsem sklář. Tohle je prostor, kterým se říká přípravna. Věci se tady modelují, dělám tady formy, ty se odlejou na model a potom se ty formy tady usuší. Tyhle ty věci, které tady vidíte, jsou těsně před dokončením. Je teda na nich spousta práce ještě, ale už to má jakousi formu. Tohle to je nejdůležitější prostor, to je dílna, brusírna, kde se vlastně všechny ty věci brousí. Pec, který se to taví. To sklo přijde pak tady do tohohle z toho prostoru, kterým se brousí. Tady teprve začíná teda ta tvrdá práce. Vlastně ta nejhorší a nejsložitější práce. Všechno se to brousí pod vodou, takovýma diamantovýma kotoučema. Tak, takhle to jsou ateliéry. Vlastně něco mezi depozitářem a takovou výstavní síní, kde jsou vlastně už ty hotové věci. Všechno už je to tady čistý, opracovaný. V podstatě věci, které už prostě můžou jít do galerie nebo k zákazníkovi. Takže tohle je druhý prostor, jako v kterém jsme, sem dávám ty věci poměrně už velký. O některých věcech jsme v počátku při organizaci té výstavy uvažovali i s Fabrym, ale vzhledem k této těžké době jsme se rozhodli udělat tu výstavu v trošku nižším počtu, ale snad se nám to podaří do budoucna to ještě udělat. Jinak já bych chtěl na závěr opravdu poděkovat Fabrymu, který tuhle výstavu zorganizoval a udělali z neskutečným nasazení. Jemu patří prostě největší zásluhy a největší dík, protože moc těch galerií jako nefunguje, on to opravdu dokázal. Takže tímhle bych se chtěl rozloučit, pozdravit vás všechny do Bruselu a ať se vám výstava líbí a snad se brzy uvidíme. A bientôt.